Tak se podíváme tady na novinky. Šílenec z Brna ohrožuje život, jezdí po městě v banánu a lidé jsou z něj na prášky. No, tak to se celkem nedivím. Tohle se mně zdá úplně výborný. Kdo vzal černou fixu a ti vrátí? Nikdy! A pak tady máme, prosím vás, přesně před 25 lety, 17.1.98 se narodila Eliška, což tady nám poslala maminka. A my přejeme Elišce všechno nejlepší, protože je tady, dostala lístek na dnešní show. Všechno nejlepší. Tak, to by bylo všechno.